Vítám tě u dalšího dílu podcastu Voice of Horses. Já se sem dneska trošku nevejdu, ale tady za mnou je dekorace. Já jsem teď mluvím na ty, co se koukají na video na YouTube. Za mnou je dekorace, můj pejsek sem přišel, viď? Tak ať je trošku vidět taky, že jo, když už se sem hlásí, že tady chce být. Dneska se budeme bavit na téma, jak nasvalit koně. A přišel mi dotaz na Instagramu, jak nasvalit koně, jaká, že by vás zajímala výživa. Tak já jako vždycky tu výživu odkazuju všechny na svoji kamarádku Kamču, která je odbornice, která je odbornice na výživu. To je taková odbornice, že já neznám snad většího odborníka, kdo to víc prožívá. Fakt, jako je výborná. Hodně mým klientům už pomohla a bude strašně určitě ráda. Kamča Smékalová se jmenuje, když jí zase budete psát, když jí budete furt psát, protože říká, já nemám kvůli tobě vůbec čas na nic, ale ona tomu opravdu rozumí výborně. A takže co se výživy týče, nejsem odborník a netroufám si vůbec cokoliv říkat. Na druhou stranu je fakt, že pár věcí vím a to třeba takovej, že potřeba si hlídat u toho, když potřebuje, my si musíme hlídat u toho koně v té výživě strašnou spoustu věcí, ty stopují prvky, veškeré minerály, aby bylo všechno vyvážené. A z vlastní zkušenosti vím, že je to podobně jako u lidí. Do jistý míry to bude asi nějaký mýtus, ale do jistý míry to teda opravdu funguje. A to myslím informaci takovou, že my vlastně se potřebujeme, naše tělo začne nabírat svalovou hmotu a zdravě se vyvíjet, pokud bude zdravý vevnitř. Takže bude vyčištěný vevnitř. A kolikrát jsem viděla, že koně, které byly špatně živený, dostávaly hromady jaderného krmení i hromady objemového krmiva, tak stejně pořád byly jak z koncentráku. Fakt byly úplně vyhrtlý. A když se vyčistili, to znamená, když dostali správnou dávku krmnou, která je nezatěžovala, že to jejich tělo bylo schopné to všechno přijmout a zpracovat, veškeré ty látky, všechny ty vitamíny právě a tak. My těm koním chceme hrozně dopřát, ale chceme jim koupit první, poslední. Jako radši my nebudeme jíst, budeme o chlebu suchým, že jo? Než aby ten kůň neměl to nejlepší. Ale častokrát ty koně prostě zatěžujeme zbytečně a ten kůň potom si z toho nemůže vzít ty správné věci. Zatěžuje to, energetický výdej jde vevnitř na zpracování toho krmiva a už vůbec se nesoustředí to tělo na to, že má dělat nějaký svaly. Takže určitě hlavně hlídat selen, možná se dá i, nevím, zeptala bych se tý Kamči, jestli se může dát i jako přidat vedle nějaký jako kupovat si krmiva na svalení a krmiva, který slibují, že za měsíc váš kuň bude krambo. Nevěřila bych tomu. Jo, fakt bych si spočítala tu krmnou dávku. Potom bych se podívala zase samozřejmě na to, jestli ten kuň je zdravý, jestli mu nevadí sedlání, uždění, jestli mu nepřekáží něco během té práce, jestli má super kopita, který ho unesou a ten kuň si neodlehčuje někde, protože ve chvíli, kdy on si trošku nadlehčuje, nezapojuje to tělo, nepřemýšlí nad tím, musí to být kuň, který vůbec nepřemýšlí nad tím, jestli ho bolí nějaká noha, tak takhle zdravý musí být, protože přemýšlí nad tím, jak se stane silnějším, jo? Tak samozřejmě zavolá zase všechny odborníky. A potom k té práci. Tak nejlíp mi funguje na nasvalování koně práce v kopcích, ale zase, aby nám ty svaly neatrofovaly, to znamená nerozpadaly se, tak to nesmím s takovou prací přehánět. To samé platí při skákání gymnastických řad, při kavaletování, při drezurní práci, nic se nesmí přehánět. Teďka jsem měla nedávno lekci v Academy Voice of Horses, ukázka lehkého drezurního tréninku. Frej cválala si myslím docela dost a klusala docela dost, toho kroku tam moc nebylo. Ale ten trénink byl hotový za 28 minut. Samozřejmě k tomu teda jsem ještě musela potřeba připočíst krokování na začátku na konci a zahřátí na začátku a vyklusání na konci, takže to nakonec dá tu hodinu, ale ty práce měla 28 minut a to mi přijde fakt až příliš. Jo. A v podstatě to byl lehký drezurní trénink, protože jsem po ní nechtěla nějak extra schromažďovací práci, jenom jsme jak procvičili pár cviků, spíš aby přeci jenom je to starší kůň, že jo? Takže jsem chtěla jenom, aby byla prostě procvičená. Takže ten dokonalý tréninkový plán je ten klíč. Spolu s těma odborníkama, spolu s tím, že někdo řekne, jo, kuň je zdravý, jo, kuň je dobře nasedlený, ano, koni toto vyhovuje, toto krmení. A pozorovat ho, protože když nám začne ten kůň přibírat, tak
okamžitě se musí zase ta krmná dávka přizpůsobit, protože stejně jako s lidma, pokud chceš být, to mi říkali na tom fitness kurzu, když jsem si dělala fitness trenérku, tak říkali, no jestli chceš být 60-kilová, tak jest jako 60-kilová. Pokud chceš být 80-kilovej, tak musíš žrát jako, jako kdybys měl už 80 kilo. Což taky není úplně pravda, ale musíš jíst víc, když chceš nabrat. A naopak musíš trošičku jíst míň, menší porce třeba nebo menší příjem, když chceš hubnout, že jo, logicky. Ale aby to bylo zdravý, tak nesmím přestat jíst skoro úplně, nebo naopak nesmím se přežírat, protože to moje tělo to nedá. Musím tak nějak jenom o malinko víc. A to je potřeba pořád monitorovat, pořád sledovat toho koně, pořád ho přeměřovat a pořád upravovat ten trénink i tu krmnou dávku. Celý tréninkový plán jsem udělala do 7 obsáhlých lekcí. Je to na mém webu na voicehorses.cz e-book tréninkový plán. Je to moje absolutní know-how, je to prostě základ všeho. Je to úplně od začátku, od režimu koně až po to, co s tím koněm mám dělat. Takže je to opravdu... Já vím, že toho, je těch informací prostě hodně a je to úplný minimum a úplný základ, ať už s tím koněm chci pracovat jen tak doma, chci si ho udržovat, protože už je to senior, chci z něj mít olympijského vítěze, prostě tohle, tyhle ty principy fungují pořád stejně a je jich hodně, který je potřeba si hlídat. A potom už jde o to, jestli ty cviky děláš dobře, jestli máš dobře postavený ten parkour doma, co trénuješ a tak. Jo, ale fakt je to na 7 hodin povídání, takže doporučuji ti tohleto. Ale co ti můžu doporučit, co je trošku dosažitelný, tak je lekce, jak zapojit střed těla koně. Všechno plyne z místa těžiště toho koně. To je uprostřed jeho břicha, nebo uprostřed vevnitř v tom koni. Je místo, to je jeho těžiště, to je bod. A okolo něj je vlastně ten kor, ten hluboký stabilizační systém. U nás, že jo, je to takový to, když musíte, to jsou ty vnitřní břišní svaly. A my potřebujeme, aby ten kůň pracoval od toho těžiště, ne aby všechno hrabal nohama. Jsou koně, který mají pupky, prohlí záda, nemají osvalený ty záda a mávají nohama, hajlujou, zvedají ty nohy, jsou tak vycvičený, vydrezurovaný, že mávají nohama a lidi mají pocit, že ten se nosí, ty kráso, ten kdyby tě vzal na záda. No, kdyby tě vzal na záda, tak by si se asi ani neudržela, protože když takhle jste ho dokázali uměle donutit, aby mával nohama, tak teď, kdyby zapojil teprve ty záda, to by bylo ty krásko. Jo? A tohle to už, hlavně, že mává nohama. Víš, je to prostě, tohle mě na tom strašně mrzí, že ten potenciál takhle učenlivých koní, jako dost těch takových vidím na závodech. Takže my chceme, aby ten kůň zapojoval střed svého těla. Když bude zapojovat střed svého těla, tak začne a břicho, tak to nejde. Zkus si zatnout břicho a povolit záda. To nejde. To neuděláš prostě. Takže mít zapojený střed těla, jak u jezdce, tak u koně, je strašně důležitý. A právě v těch kopcích, pokud jsou provedený správně, když jsem na to měla live stream, podívej se na můj live stream. Jak cvála do kopce z kopce, jo, do kopce prostě nezahazovat otěž, nechat toho koně, ať fakt zabírá z kopce dolů, to samý, nesmí prostě se valit po předku, furt si musí hlídat zpátky, aby šel dělat práci na lonži, ale nedělat ji na podělaném šambónu, nedělejte to lidi, nevyvazujte ty koně, když nevíte jak. Ani hlavně já ne, ty pomocný vyvazováky na, nebo ty pomocný různý, jak se tomu řekne, vyfikundace prostě na lonč, tak ty jsou tak, ty, který fungují, jsou tak drahý, že víc uděláš, když si dáš toho koně do kruhovky, to znamená, že má ten obvod je uzavřený, jo, není to na volný jízdárně nebo louce, toho koně si chytneš na ohlávku, za vnitřní karabinu to cvakneš tu lončku, nebo na dvou lončích toho koně volonžuješ, dáš si sedlo, nebo právě ten obřešník a dáš si za něj tu druhou lonč a toho koně ohýbáš ho dovnitř. Nepustíš jeho záď ven a ten kůň se kouká na tebe dovnitř. Ale zase může to být moc na sílu, ten kůň se jenom dostane do křeče, do napětí a nebude stejně zapojovat ten střed toho těla. Takže je to fakt otázka, jak moc se s tím chceš poprat, jak moc se s tím chceš hrát, pohrát. A za mě to lonžování nemá až takový efekt, jako právě kavalety, jako dobře udělaný tréninkový plán, jako dobře
zmáknutý skákání, ne moc často, ne moc dlouho, ne moc skoků, ale zároveň efektivně. Já strašně ráda stavím poměrně začínajícím jezdcům těžké věci. Za mě neexistuje pravidlo, že jako třeba teď jsme měli krokovou piruetu a já jsem čekala, jestli mi někdo napíše, ale naštěstí už mě znají unikorníci, tam členi akademie, že nikdo nenapsal, ale dřív se dělo to, že jsem třeba dala lekci ustupování na holeň a někdo mi napsal, ale to je na mě moc těžký, jo, nějaký ustupování, ale já jsem říkala, počkej na ten videotrénink, uvidí, že to těžký, jakože těžký to je, jasně, pirueta je brutálně těžká i kroková, proto ji taky málo kdo umí, ale učit se jí může mladý kůň i začínající jezdec. Vlastně proč ne? Teď, proč, jakoby, to je, kdyby si uměla běhat fakt rychle, ale nesešla by si schody, protože vůbec nechápeš, že to... Já umím sprintovat po rovině strašně rychle, ale jak mám tyho vít dva schody nebo sejít tři schody, vůbec nevím, co... To nejde přece normálně, když už chodíš, tak i lezeš po schodech, že jo? Tak chodíš po schodech prostě. Když běháš, tak někdo běhá rychlejš, někdo pomalejš. Od toho je ten trénink. Někdo vyběhne schody, někoho bolí noha, bolí ho záda. Tak chodí ty schody velmi pomalu, ale víš, jak se to udělá, aby se ty schody sešly nebo vyšly. Poradíš si, proč by to mělo být u koně jinak. No? Takže ten kůň nám nenasvalí, dokud prostě nebude rozvíjen do všech směrů. Proto právě třeba i hodně apeluju na to, aby skokoví jezdci dělali tu drezurní práci. Aby drezurní jezdci dělali skokovou práci. Je to důležitý. Ten kůň má být všestranně rozvíjený, jedině tak bude zdravý. No. Tak nevím, doufám, že jsem tě trošku potěšila. Ty zlatíčko, který jsi mi psala, že tohle to potřebuješ zpracovat. A podívej se, mám natočenou třeba tu launch, mám tady už pár dílů natočených, že jo, už jsem jako, nejsem v tom moc konzistentní v tom podcastovém, ale snažím se, ale ty hlasivky mě prostě trápějí pořád, takže si poslechni tu launch, co si o tom myslím a mrkni na ty moje live streamy, třeba tam najdeš nějaký odpovědi další. Držím ti palce, kdyby vás cokoliv tomu napadlo, budu ráda, když mi napíšete, budu strašně ráda, když to budete sdílet dál těm, kterým by to mohlo pomoct. A budu se těšit zase na příště na další epizodu. Mějte se krásně. Pa, pa.